Hej dědo, já budu skokat do výšky, kvalifikuji se na olympiádu, vyhraju zlatou medaili. Čušaj, posaď se, s tvojou stavbou těla nebudeš dobrým skokanom. O svojich 12 rokoch ti rastú fúzy, máš krátké nohy a rastú ti veľké svaly. Keď na sebe budeš pracovať, môžeš byť dobrým judistom. Jako krpálek? Pravdaže. Zdravím přátelé, Pavel Grepl a možná jste už podle úvodu poznali, o čem se dneska budeme bavit, protože já bych se chtěl bavit o somatotypu. Somatotyp je strašně důležitá věc pro sportovce, protože zásadně ovlivňuje jejich výkon. Když si vezmete běžce, maratonec a sprinter, oba dva běhají, nicméně oba vypadají naprosto jinak a ve své disciplíně excelují, ale kdyby běhali maratonec sprinty, tak zdaleka nebude tak dobrý jako sprinter. A stejně tak je to v ostatních sportech, kdy naše tělo je připraveno a vhodné pro jiný sport. A díky somatotypu můžete přijít na to, který právě to je. V dnešním videu si projdeme něco z historie, jak se somatotyp měří a potom, jak somatotyp vypadá v různých sportech. No a nakonec si samozřejmě dáme tancování, takže to, jak vypadá somatotyp u tanečníků. Lidské tělo bylo zkoumáno od pradávna, již Hippokrates stanovil dva krajní typy, které rozlišoval podle toho, k jaké nemoci jsou lidé náchylní. Obézní lidé k mrtvici a hubení k tuberkulóze. K dalšímu rozvoji došlo až v 19. století. Známým je model Leona Louise Rostana, francouzského internisty, který určil somatotyp podle převažujících tělesných systémů – dechový, zažívací, svalový a mozkový. Spolu se Zygaudem patří do francouzské školy. Italská škola Giovanniho a Violi vycházela z ideálního typu medionormálu s extrémy brachytypem a longitypem. Nevýhodou byla nezařaditelnost 40% lidí. Německou typologickou školu prezentoval Ernst Kretschmer, německý psychiatr, který vydal v roce 1921 knihu Körperbau und Charakter, ve které spojuje somatickou a psychologickou typologii. Jeho klasifikace vymezovala astenický, atletický a piknický typ. William Herbert Sheldon, americký psycholog a numismatik, publikoval knihu Varieties of Human Physics, ve které představuje zcela novou typologii, která jako první zohledňuje individualitu jedince. Zavádí pojem somatotyp, který je vztahem morfologických komponent vyjádřených třemi čísly. Tato čísla definují endomorfní, mezomorfní a ektomorfní komponentu. Názvy jsou odvozeny od třech zárodečných listů. Sheldon při popisování vycházel z analýzy fotografií 4000 studentů a svoji metodu potom ověřil na 46 tisících Američanech. Ze Sheldonovy práce vyšly Heatová a Carter v roce 1967 a představili novou metodu, která je využívaná dodnes. Endomorfie se vztahuje k relativní tloušťce či relativní hubenosti jednotlivých osob. Jedinec s vysokou hodnotou endomorfie disponuje velkým množstvím tukových buněk, dále širokou tváří a velkou hlavou, kratšími končetinami a celkově se člověk s takovou konstitucí jeví jako zavalitý, kdy převažuje tuková složka. Endomorfie tedy hodnotí množství podkožního tuku. Její výpočet vyžaduje hodnoty 3 kožních řas, triceps pod lopatkou a nad hřebenem kosti kyčelní. Jejich součet se násobí podílem konstanty s výškou. Tato hodnota je dále dosazena do složitějšího výpočtu. Mezomorfie se vztahuje k relativnímu svalově-kosternímu rozvoji. Množství beztukové hmoty těla, což je zohledněno ve vztahu k tělesné výšce. Nízká hodnota této komponenty označuje jedince se slabě vyvinutou kostrou a také málo vyvinutým svalstvem. Naopak vysoká hodnota pak znamená výrazný kosterně svalový rozvoj.
Pro výpočet mezomorfní komponenty je nutno znát biepikondylární rozměr kosti pažní a stehenní a obvod paže a lýtka, od kterých se odečte příslušná kožní řasa. Ektomorfie se vztahuje k relativní délce částí těla. Stanovení třetí komponenty je založeno především na indexu podílu výšky ke třetí odmocnění hmotnosti. Jedinci s relativně krátkými končetinami mají hodnotu ektomorfní komponenty nízkou, zatímco vysokou hodnotu mají jedinci s relativně dlouhými končetinami a obecně dlouhými segmenty celého těla. Jedná se tak o hubený a štíhlý typ člověka se slabě vyvinutým svalstvem. Typické sportovce s vysokou hodnotou ektomorfie můžeme najít například v basketbalu, skoku vysokém či ve vytrvalostních disciplínách. Dříve se somatotyp vyhodnocoval tak, že se hodnoty zapisovaly do tabulky a dle pravidel se dále vyhodnocovaly. Dnes již máme moderní software, který nám vyhodnotí zadané hodnoty i s vygenerováním grafu. Graf se označuje jako somatograf. 3D zobrazení se moc nepoužívá, tak je aplikována jeho 2D podoba. Hodnoty tří komponent tedy musí být převedeny do kartéského souřadného systému. Na somatografu jsou různé oblasti, které definují specifický somatotyp. Střed souřadnicového systému je v bodě 444. Tři osy potom představují jednotlivé komponenty a prostor mezi nimi jejich poměrné zastoupení. Extrémy jsou 711 endomorf, 171 mezomorf a 117 ektomorf. I přesto, že je stupnice 7 bodová, tak lze naměřit i vyšší hodnoty. Prakticky byla u endomorfních typů nalezena maximální hodnota 14, v mezomorfním 10 a v ektomorfním 9. Vyrovnaní mezomorfové. Druhá komponenta je dominantní, první a třetí jsou nižší a obě stejné, nebo se nelišící více než o půl bodu. Ektomorfní mezomorfové. Druhá komponenta je dominantní, třetí je vyšší než první. Mezomorfové ektomorfové. Druhá a třetí komponenta jsou stejné, nebo se nelišící více než o půl bodu. První komponenta je nižší. Mezomorfní ektomorfové. Třetí komponenta je dominantní, druhá je vyšší než první. Vyrovnaní ektomorfové. Třetí komponenta je dominantní. První a druhá se sobě rovnají nebo se neliší více než o půl bodu. Jsou nižší než třetí komponenta. Endomorfní ektomorfové. Třetí komponenta je dominantní. První je vyšší než druhá. Endomorfové ektomorfové. První a třetí komponenta se sobě rovnají, nebo se neliší více než o půl bodu. Druhá komponenta je nižší. Ektomorfní endomorfové. První komponenta je dominantní, třetí je vyšší než druhá. Vyrovnaní endomorfové. První komponenta je dominantní, druhá a třetí se sobě rovnají, nebo se neliší více než o půl bodu. Mezomorfní endomorfové. Endomorfie je dominantní. Druhá komponenta je větší než třetí. Mezomorfové endomorfové. První a druhá komponenta se sobě rovnají, nebo se neliší o více než půl bodu. Třetí komponenta je nižší. Endomorfní mezomorfové. Druhá komponenta je dominantní. První je vyšší než třetí. Střední somatotypy. Žádná z komponent se neliší více než o jeden bod od ostatních a sestává z hodnot 3 a 4. Můžeme vidět rozdíl napříč jednotlivými disciplínami. Je zřejmé, že se liší zejména velikostí mezomorfní složky, což odpovídá zaměření jejich disciplíny. Sprinter potřebuje větší sílu pro vyvinutí maximální rychlosti, kdežto silničář potřebuje nejlepší přepočet výkonu na kilogram své váhy. U plavců je důležitost tělesné stavby často proklamovaná. Michael Phelps byl známý jeho dlouhým tělem a velkými chodidly. Plavkyně mají více zastoupenou endomorfní komponentu. O hokeji a fyzické přípravě se hodně diskutuje, zejména když hráči přechází do vyšší soutěže. Ať už je to z juniorky do extraligy, nebo z Česka do NHL. Mezomorfní složka je pro hokejisty zásadní, protože hmotnost, která jim pomáhá v soubojích, musí být tvořena aktivní tělesnou hmotou. Při pohledu na basketbalistu většinou i laik dokáže uhodnout, co hraje za sport. Oproti skokanům do výšky, se kterými by se mohli srovnávat, mají více rozvinutou mezomorfní složku. Basketbal je jeden ze sportů, kde hraje somatotyp zásadní roli. V házené je oproti jiným sportům více zastoupená endomorfní složka, a to zejména u žen. Váhu hráčky využijí v osobních soubojích. Ve vrcholovém tenise můžeme sledovat hráče různých somatotypů.
Způsob zatížení hráče je velmi specifický, odvíjí se od specifického stylu hráče, převládá ATP-CP systém a anaerobní glykolýza, ale o tom třeba zase v jiném videu. U běžců tomu není jinak. Čím delší trať, tím menší mezomorfní složka a převládá ektomorfie, protože zkrátka každé kilo navíc se počítá. Můžeme si všimnout menších extrémů u žen. U fotbalistů je v posledních letech vidět, že se atletické nároky na hráče zvyšují, takže u top hráčů se stává mezomorfie neustále dominantnější komponentou. Zkoumáním somatotypu se nejvíce věnovala Helena Leaf, estonská vědkyně a tanečnice, která se v roce 2011 umístila na mistrovství světa profesionálů na 11. místě. Zkoumala 30 tanečních párů, 12 standardňáků, 7 latinářů a 11 desítkářů. Tyto páry patřily mezi 6% nejlepších párů na světě. Helena páry dále srovnávala s baleťáky, gymnasty a krasobruslaři. Ze somatografu lze vyčíst, že u všech tanečních stylů převažuje mezomorfní složka. Desítkáři jsou střední somatotyp, standardňáci inklinují spíše k ektomorfii a latináři jsou někde mezi s nejvyšší hodnotou mezomorfie. U žen vidíme překvapivě málo zastoupenou mezomorfní komponentu u baletek. Latinářky a desítkářky mají střední somatotyp a standardňáčky jsou vyrovnané ektomorfky. Gymnastky a krasobruslařky jsou více mezomorfní. No a ještě, k čemu vám vlastně tyto informace můžou být? Vy už máte buď to ten váš somatotyp změřený, anebo si ho někam zajdete změřit. Potom si ty vaše hodnoty můžete vzít a porovnat se sportovci ve vašem odvětví, anebo pokud jste tanečníci, tak přímo s těmito daty nejlepších 6% tanečníků z roku 2011. S tím somatotypem se dá trochu něco dělat, ale aspoň zjistíte, jestli jste ideální pro standard, latinu nebo 10 tanců. Já doufám, že vám tohle video s něčím pomohlo a budu se na vás těšit třeba při nějakém dalším. Mějte se krásně.